Dneska je venku fakt hezky, takže by to byla úplná škoda zůstávat ve studiu. Čau, já nejsem Janek ani Honza, já jsem Lukáš, kluk z Olomouce, na návštěvě v Olomouci. Dneska vám ukážu nějaký fakt hezký místa, budu možná až moc vzpomínat a prásknu na sebe věci, co bych neměl. No a tady jsem poprvý. Na to si budete muset počkat. Stejně jako na zvláštní přiznání z mé minulosti. Vyrážíme na výlet. Sebou beru tyhle ty z Brusu nový plátěnky, které jsou ode dneška dostupné na e-shopu, je k omezený množství, tak určitě skočte omrknout. A teď už fakt jdeme na to. Poslední checklist, co nám chybí. Odběr, zvoneček, kafe. Kafe. Pojďme na kafe. Kde jinde začít, než v kavárně nejblíž nádraží. V téhle nenápadné budově, kromě galerie a coworkingu, najdete i Telegraf Café. To jo, úplný čedík. Najdi 10 rozdílů. A posilněně kofeinem vyrážíme. Nejvyšší čas stát se turistou ve vlastním městě. První zastávka, Geopark za Přírodovědeckou fakultou Univerzity Palackého. Plný exponátů, o kterých toho vím fakt hodně. Kámen. Jakože možná jsem se mohl nejprve zmínit, že kameny a biologie mě vlastně nikdy moc nezajímaly, ale jinak je to tady hezký. Jo. Obecně fakt hezkých parků máme v Olomouci hned několik. Rozárium v centru Olomouce, krásný zahrady, krásná botanická zahrada a všechno úplně zdarma. Až by se mi tady chtělo si lehnout a spát. No ale na to nemáme čas. No a tady jsem poprvé hledal kešku. To byl začátek mého období, kde jsem hodně keškařil a hodně hledal kešky. A většinu Olomouce jsem měl prošmiděnou od A do Z. Nemáš už hlad? Dáme nějaký jídlo. Bohužel je víkend, takže zavřeno a semka na jídlo jít nemůžeme, ale neodpustil bych si, kdybych vám v tomto videu nedoporučil tohle místo. Booger Burger, fantastický place, kde dělají třeba i vege burgery, mají tady výborný řepák, můj brácho ho třeba zbožňuje, takže doporučuji. A hned vedle, špagetárna. Když jsem se vás ptal na Instagramu na místa, které v Olomouci rozhodně nesmí vynechat, tak tohle tomu jednoznačně dominovalo, takže pondělí až pátek, špagetárna. Na alespoň drobnou sváču jsme nakonec zvolili kafe jako lusk na náměstí Hrdinů a ačkoliv i tam mají dobrý kafe, tak na to vás vezmu ještě o kousek vedle. Když popojdete jenom kousíček z centra Olomouce, objevíte tuhle kavárničku Traffic Coffee, která je úplně skrytý po place. Kdo by to byl řek, že nejlepší kafe v Olomouci je v bývalý trafice? Možná si říkáte, že jste na začátku přece viděli takovej ten titulek, že obsahuje placenou propagaci, tak který z těch podniků, co vám tady dneska ukážeme, si to zaplatil? Koho vlastně propagujeme? Odpověď zní, že vlastně ani jeden. Sem do mého rodného města mě opět pozvalo přímo město Olomouc, který mě poprosilo, zda bych jako rodilý Olomoučák nemohl světu ukázat, do kterých míst rád já osobně chodím, který rád navštěvuju, který mám rád a na který mám nejlepší vzpomínky. Mohl jsem se vybrat úplně sám, celý tohleto video je naprosto upřímný a já budu vlastně jedině rád, pokud budete dole v komentářích doplňovat třeba další typy, který jsem v tomhle videu neukázal. A současně si tak říkám, my jsme v Olomouci, jak vlastně Olomoučáci svý vlastní město znají? Čau, jak se jmenujete? Barča, Martin, Léňa, Zuzka, Anna, Eliška, Julia, Eva. Teď úplně vždycky připadám jak takový ten člověk, co dělá ty outfit checky. Základní otázky takový ty, co ví úplně každý, víš co, Tomáš má je pod kůží tady v Olomouci. Třeba v jakým století vznikl Olomouc, víš? No, tak někdy jako dávno bych tak řekla. V 11. Tak 15. A kdybyste to vyproměrovali, jak jste na 13. a to by byla správná odpověď. Kolik tak má odhadem Olomouc obyvatel? Tipnete se. To je zemák, to už byste mohli vědět. 2000. Co? Ne, 2 miliony. Cože? 110, 120 tisíc. 100 tisíc. 100 tisíc bylo nejblíž, je to v podstatě 100 tisíc skoro přesně. Víš, a to jako já se teda přiznám, jsem taky nevěděl, já jsem se našprtal z Wikipedie, ale tohle to jsem taky nevěděl, kde je patronkou města Olomouce. Tak to vůbec nevím. Máme radu ze zákulisí. Svatá Pavlína. To vůbec nebyl obsaný, ale je to svatá Pavlína, je to tak. Myslím, že to byla Pavlína, nebo jak takový jméno. Je to Pavlína, ano, a ne Pavlína z Masterchefa, úplně jiná Pavlína, svatá Pavlína, ale ano. Který významný panovník skonal v Olomouce? Václav III. Václav III, hezky. A když už jsme tu tak zmínili toho Václava III. Vítejte na olomouckém Václavském náměstí. Místě, kde skonal v roce 1306
poslední Přemyslovec Václav III., čímž celý rod vymřel po meči. To byla vzpomínka na dějepis, my se spíš pojďme kochat tím, jak je to tady krásný. Katedrála s druhou nejvyšší kostelní věží v Česku. A pro mě velmi osobní místo. Právě v těchto místech, kde si dávno můžeme psát i počátek mé teatrální kariéry, protože když mi bylo třeba 6-7 let, tak jsem chodil do dramatického kroužku, hráli jsme divadlo, zkoušeli jsme nějaká představení a jedno z těch představení, co jsme právě tehdy zkoušeli, tak bylo právě o zavraždění Václava III., které bylo tady pár metrů teďka od nás. A to představení bylo zajímavé v tom, že jsme ho nehráli nikde v divadle, ale hráli jsme ho přímo tady v těch prostorech. Prostorách arcidiecezního muzea a přilehlého kostela svaté Barbory a tady na faře a všech tady těch místech, které tu jsou a které jsou velmi významné pro naše dějiny. No a já jsem tam tehdy hrál. Nehrál jsem teda Václava III., já hrál podle mě nějakýho sluhu nebo poskoka nebo někoho takovýho, ale hrál jsem. Takže pokud někdy přijdete na toto místo, tak nejenom, že to je místo skonu Václava III., ale je to i místo zrodu mé teatrální kariéry. Doufám, že taky někdy budu mít pamětní desku. Jo, v Olomouci se psaly dějiny. A připomíná se nám to prakticky na každém kroku. Muzeum umění a nad ním tady socha, která, jestli se nepletu, tak mám pocit i lozí občas. Jo. V Olomouci existuje několik věží, na které můžete vystoupat a buď to zadarmo nebo za nějaké symbolické dobrovolné vstupné se podívat na Olomouc takhle z ptačí perspektivy. Kostel svatého Mořice, jenom kousíček od Horního náměstí, jeden z nich. Olomouc jako na dlaní. Tohle jsem já, když se snažím sledovat nějaký nový televizní bizár. A tohle, když už to trvá moc dlouho, já se modlím, aby už to celý skončilo. To nejšílenější na natáčení tohohle videa je asi to, že ať tady vkročíme prakticky kamkoliv, tak se mi vrací nějaký vzpomínky z minulosti. No a některý z těch vzpomínek jsou vlastně jako neskutečně takový trapný a nikdy jsem nikomu neříkal. Třeba teď se nacházíme v oblasti, kde je tramvajová vozovna, kam já jsem chodil jako 7leté dítě, protože jsem jako malý byl úplný blázen do městské hromadné dopravy, už jsem o tom někde v nějakém videu mluvil, podle mě. A když mi bylo nějakých 7-8, tak můj táta zjistil, že tady v Olomouci existuje něco jako klub přátel městské hromadné dopravy, kam jsem začal chodit. Kolem mě byli sami 50letí prostě pánové. A všichni tam probírali hrozně vážně, tady jak v jakém městě mají, jaký model tramvaje a tak. A já jsem seděl, to 7leté dítko, se sešítkem jsem si dělal poznámky a úplně jsem všechno tak nadšeně poslouchal. A to je přesně ta vzpomínka, to se mi teď takhle vybaví, když jdu jenom okolo tady obyčejný, poměrně hnusný budovy a hnusného komplexu uprostřed Olomouce. Co bych to byl za fanouška a samozvaného experta na reality shows, kde bych při návštěvě Olomouci vynechal Long Story Short, která se teďka umístila na druhém místě v Půlrychově souboj restaurací. Dole restaurace, nahoře kavárna. Restaurace navštívíme za chvíli, teď je na řadě kafe. A vyhlášenou restauraci jsme se po vzoru pořadu rozhodli otestovat tajně. Je to stejně dobrý, jako to vypadalo v televizi. Ne, že ne. Mezitím se nám trošičku setmělo, ale noc je ještě mladá. Předtím, než ale budeme pokračovat v tomhle videu, tak mi prosím všichni ukažte svý občanky. No. Šup, šup. Počkej, ty nemáš 18 ani omylem. Ty hezky přetoč tohle video. No a vás zbývající zvu na exkurzi po olomouckém nočním životě. No a pro začátek to nebude mít nějak daleko. Hned za rohem je totiž Letňák. Poslední dobou v Olomouci vyrostlo hnedka několik nových podniků, všechny mi dělají obrovskou radost. Jeden z nich je malinko skrytej, ale jenom kousíček od Horního náměstí a ten bych vám rád právě teď ukázal. Tak pojďte se mnou.
pokud mě náhodou někde večer v Olomouci potkáte, bude to pravděpodobně ve variaci. A těch míst, které by se zasloužily místo v tomhle videu, je ještě mnohem víc. Z řad hospůdek a barů, třeba ještě legendární Vertigo, studentská zkouška, anebo tak trochu svérázná Ponorka. Z kaváren jsme nestihli Kikafe, okno Tomáš Umperská, Pikola a krásná útulná je třeba i Sophie's. A to ještě pořád vůbec nemluvím o jídle. Vyhlášená stejková restaurace je za nádražím, hnedka vedle má svou vyhlášenou restauraci Přemek Freud a velmi příjemně mě nedávno překvapilo i Bistro Paulus. Zkrátka těch míst, co v Olomouci stojí za to a co bych vám nejradši předal skrz tohleto video, je strašně moc. Ten nejlepší, alespoň podle mě, jsem vám nalinkoval na mapu dolů do popisku videa a současně budu rád, pokud vy ten seznam ještě rozšíříte dole v komentářích. A já vás za odměnu vezmu ještě na jedno místo. Svatý kopeček, bazilika na nebevzetí Panny Marie, poutní místo a hlavně nádherný výhled na celou Olomouc. Dostanete se sem k MHDčkem, autobusem číslo 11 od hlavního nádraží. A ačkoliv už to není přímo Olomouc, k Olomouci minimálně pro mě neodmyslitelně patří. Děkuji městu Olomouc za to, že jsem mohl tady na tomhle kanále ukázat místa, které jsou podle mě hezký, které mám ve svém rodném městě rád, který rád navštěvuju, když se semka vracím. A tím je moje služba jakožto kluka z Olomouce asi dokonána. Mějte se hezky a čau.